nebo nebude, ale myslím, že i dnes, během toho dnešního výročí, jsme třeba tady v Praze udělali docela dost. A to jak celá česká společnost, Staroměstské náměstí, přes 10 000 lidí, Fórum Karlín, koncert, velké množství lidí, kteří nejenom se účastní, ale i přispívají. My jsme tam měli, Team for Ukraine tam měl stánek, my jsme tam vystavili několik našich vozů, lidi to velmi zajímá. Byli přítomní členové vlády, minimálně ministryně obrany, ministr vnitra, možná i další, které jsem neviděl, přijel prezident, to velmi pomáhá a je to další políček ruské propagandě, která může tvrdit, že na západě Ukrajinu nikdo nepodporuje, plné Staroměstské náměstí hovoří o opaku. Takže dnes myslím, že za českou společnost a českou vládu jednička s hvězdičkou. Děkuji.